Děkuju za slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Vojtěch Bruk. Ne, Vojech Bruk, jak tam mám někde dole. Bohužel trpím takovým tím klasickým studentským nešvarem, že dodělávám věci na poslední chvíli, takže pak to tak dopadá. Zastupuju tady tým z Volsi Info, projekt z Volsi Info, kampaň z Volsi Info. To úvodní představení bylo docela zajímavé pro nás, protože takhle jsme nad tím nikdy neuvažovali, že vlastně někomu rozkazujeme. A právě jsme se tomu snažili vyhnout, ale očividně až teď zjišťujeme, že to možná úplně nevyšlo. Zeptám se, je tady někdo, kdo nás zná, nebo kdo nás sleduje na Facebooku? Dobře, to je docela potěšující. Nějak se dneska budeme teda bavit o tom, kdo jsme, co tady vlastně reprezentuju. Pak bych chtěl představit základ nějaké moderní propagandy a v čem se moderní propaganda liší oproti té staré, protože ten rozdíl není úplně patrný v dnešní době a není pro spoustu lidí natolik důležitý, aby se tím zabývali. A pak představím něco, co jsme nazvali surfaři v průvodce po internetu, neboli nějakých 5 základních manipulativních technik, dezinformací, moderní propagandy, reklamy, marketingu a podobně. Z Voz Info. Co, kdy, proč, jak, kde? Vlastně vznikli jsme kousek odsaď na Fakultě sociálních studií, kde se loni v září založil předmět, magisterský předmět, který se jmenoval Interactive Workshop Challenging Propaganda. Založili ho naši dva vyučující, doktorka Petra Vejvodová a doktor Miloš Gregor, kteří se zabývají výzkumem propagandy, manipulativních technik v médiích a podobně. A vlastně vzniklo to na oboru politologie a bezpečnostní a strategická studia. Ten předmět byl přihlášen do mezinárodní soutěže pod patronací Facebooku, takzvaný peer-to-peer challenge. V tom minulém semestru se to jmenovalo Challenging Extremism a skončili jsme tam na nějakém čestném 4. až 8. místě z konkurence asi 150 škol z celého světa, což ukazovalo, že asi děláme to, co děláme, docela dobře. Stavili jsme na nějaké anketě, kterou jsme si udělali před tím samotným programem, před tím samotnou kampaní, kdy jsme oslovili asi 350 respondentů ve věku 15 až 19, což byla naše cílová skupina, na kterou jsme se chtěli zaměřit. A zjistili jsme, že pro 71% dotázaných z nich je hlavním zdrojem informací Facebook. A tak se to opakuje na každé přednášce, kterou děláme, když se ve třídě prostě zeptáte, jestli ti mladí lidi čtou noviny nebo koukají na televizi. Ne. Málo kdo to dělá denně, skoro nikdo, a část z nich jednou, dvakrát za týden. Tím pádem pro ně hlavní zdroj informací je Facebook, další sociální sítě, případně prostě novinové portály nebo webové portály jednotlivých novin. Pro 18% dotázaných z těch 71% není vůbec důležitý zdroj, což nás jako docela alarmovalo a jakoby nabudilo v tom, že teda bychom měli asi s tím něco dělat a měli bychom se zaměřit nějakou tou formou vzdělávání. Nechtěli jsme jít proti někomu, nechtěli jsme od začátku prostě poukazovat na někoho, vy to děláte špatně, nebo prostě vy děláte špatnou novinařinu, vy děláte propagandu. Spíš jsme se snažili a chtěli vždycky jakoby vzdělávat mladé lidi, nebo je trošku nakopnout k tomu, aby vůbec začali přemýšlet. Aby začali kriticky přemýšlet a aby si osvojili nějaké základy mediální gramotnosti a informační gramotnosti. Vlastně tady dneska úplně na začátku programu proběhla taková otázka, jestli si o sobě myslíme, že jsme mediálně a informačně gramotní. Já jsem si to myslel do té doby, než jsme se tou problematikou začali zabývat. Protože jsem si tak, člověk si prostě říkal, že uvažuje kriticky, že se kriticky zamýšlí nad tím, co má na Facebooku a kdekoliv jinde. No, když jsme se tím začali zabývat trošku víc, tak jsme zjistili, že to vlastně jako neděláme, nebo máme to hodně zkreslené. Takže na podzim jsme udělali několik přednášek a vystoupení, získali jsme asi 6000 fanoušků na Facebooku a to nás nakoplo k tomu, že jsme v tom chtěli pokračovat. Tak jsme se přihlásili znova do té soutěže, opět pod tou patronací Facebooku. Náš tým se rozrostl už asi na 20 členů, dohromady už jsme dělali za ten necelý rok přednášky pro více jak 2400 lidí. Objevili jsme se v dobrém ránu, což prostě pro nás bylo úplně něco jako, jsme v dobrém ránu, pro boha. Pro nás to celé přerostlo úplně šíleně přes hlavu, protože jsme si říkali, no co, tak jeden semestr uděláme nějaký projekt, dostaneme za to kredity a půjdeme prostě jako domů, že jo. No a najednou prostě máme 12 000 fanoušků na Facebooku, dostali jsme právě od Člověka v tísni a jednoho světa na školách cenu Gratia Stibi asi před 3 týdny. A v té soutěži jsme už teď momentálně v nějakém regionálním kole mezi 3 finalisty, takže pojedeme prezentovat náš projekt do Vídně a ještě pořád je ve hře hlavní cena, která by se vyhlašovala někde ve Washingtonu, takže uvidíme, jak to bude dál.
Děláme teda nějakou online kampaň, máme samozřejmě Facebook, máme web, píšou se tam různé blogy, sdílejí se prostě zajímavé články. Snažíme se to mít trošku odlehčené, snažíme se jít formou i různých memů, vtipných obrázků a podobně, protože přece jenom cílíme na středoškoláky, což je prostě skupina lidí, které už ani my někdy nerozumíme a to prostě od nich nejsme tak jako vzdálení, my je 25, ale to, co někdy prostě dělají středoškoláci na Facebooku, tak jde absolutně mimo mě. Takže jsme se snažili najít nějaký ten jejich jazyk. Co se týče offline kampaně, děláme přednášky na školách, v knihovnách, účastní na různých konferencích, nebráníme se skoro ničemu, takže pokud by tady třeba potom byl zájem o nějakou naši přednášku, tak není problém se domluvit, stačí buď napsat na Facebook, nebo říct mě potom po přednášce. Ty přednášky na školách trvají od 45 do 90 minut, kdy vlastně se snažíme nějak základně představit ty manipulativní techniky, moderní propagandu a podobně. A jak říkám, máme v plánu s tím pokračovat na podzim, takže není problém se na něčem domluvit. Propaganda. Taková ta suchá definice nebo ten základ je, že prostě propaganda je nějaké rozšiřování názorů ve společnosti, ve skupině, u jednotlivce, kdekoliv za účelem nějakého jeho ovlivnění. Ovlivnění jeho názoru, ovlivnění jeho postoju. Ta propaganda kdysi je taková ta, kterou jsme všichni znali, že jo, ze starých filmů, nebo někteří z vás ji prostě zažili. Měla krátké výstižné sdělení ve formě plakátů, novinových článků, spotů v televizi, televizních filmů, nebo třeba komiksů, kdo znáte Captain America, prostě úplně úžasná americká propaganda válečná. A tehda bylo docela jakoby, nebylo potřeba mít nějakou sofistikovanou propagandu, že jo, kdysi jste neměli takovou možnost ověřit si informace. Když si chtěl člověk někdy v 60. letech, 30. letech ověřit informace, tak musel buď být jakoby hodně vzdělaný a mít velkou knihovnu doma, nebo jít do té knihovny. Tam prostě bylo to, že ti lidi brali to, co bylo v televizi, nebo to, co bylo v rádiu, tak brali za jakoby jedinou pravdu světovou, že jo. To bylo v televizi, sám to vidím třeba na své babičce. To říkali v televizi, to musí být pravda. Jo? Takhle to prostě bohužel bylo, takhle to fungovalo. A většinou ta propaganda stavila na nějakém rozlišení my a oni. Že jo? Oni jsou ti zlí, kapitalismus je zlý, komunismus je zlý. A takhle to prostě chodilo. Ta propaganda jako taková, jak už je ten samotný název, snad pochází myslím ze 17. století, kdy ho začala používat katolická církev. A největší rozmach samozřejmě první, druhá světová válka, mezi válkama, studená válka a podobně. V dnešní době je ta propaganda ale úplně jiná. Ona se dost proměnila a jakoby sofistikovala s tím, že přesunula se na sociální sítě. Neříkám, že všechna propaganda, ale některé státy v tom prostě vidí jednoduchý a levný způsob, jak ovlivnit myšlení spousty lidí. Protože přes ty sociální sítě, že jo, dosáhnou na daleko větší počty těch lidí a můžou je zasáhnout méně násilnou formou. V dnešní době ta mladá populace je právě odlišná v tom, oproti té staré, že pro ní je tím jediným zdrojem informací Facebook, internet a zase, oni jsou v té pozici, že věří všemu, co na tom internetu je. Nebo ne úplně všemu, ale prostě většině informací. A většinu z nich ještě přijímají úplně bezmyšlenkovitě. Ve chvíli, kdy prostě vemem a neříkám, že to neděláme taky, člověk scrolluje po tom Facebooku, tak si nepřečte celý článek. Vidí fotku, vidí titulek a jede dál. Řekne si třeba, že je to blbost. Jenomže ta blbost v něm zůstane. Zůstane tam taková ta prostě někde vzadu v hlavě, tohle jsem někde četl a viděl jsem k tomu fotku. A čím víckrát to na tom Facebooku vidím, tím to samozřejmě zůstává v té hlavě jako silněji. Až se to potom z toho může stát nějaký prostě názor, nebo to může ovlivnit postoj, názor člověka, aniž by prostě věděl, aniž by chtěl. Takže moderní propaganda působí na sociálních sítích, ať už je to Facebook, Instagram, Vkontakte a podobně. Využívá internetových trolů, o čemž tady bude další příspěvek, takže to nechám být. Využívá klasických lží, dezinformací, konspiračních teorií. Konspirační teorie, jako to je něco, co funguje strašně dobře. Vemte si, kolik konspiračních teorií je dneska už mainstreamem. Ať už to jsou mimozemšťani, ať už je to prostě 11. září, zednáři, ilumináti, točí se o tom filmy, píšou se o tom knížky. A přitom na začátku to byla jedna velká lež, jedna velká dezinformace, jedna velká konspirační teorie. Ale už je to tak zažité v té společnosti, že ti lidi prostě tomu někteří bezmezně věří a někteří jsou schopni se prostě za to jako docela solidně být. Pak tady máme takové zvláštnější konspirační teorie, jako je třeba ta americká, že Země je placatá,
Když si vemete, že na Facebooku existuje The Flat Earth Society, které má asi 17,5 tisíce fanoušků a prostě někteří z nich jsou fakt jako doslova přesvědčení o tom, že NASA nám zkresluje fotky z vesmíru, že Země je placatá a že oni nám lžou. Po další různé konspirační teorie nebo dezinformace a hoaxy typu třeba v poslední době, která byla hodně nebezpečná, tak byla modrá velryba, což jsme se právě u středoškoláků na to s tím setkávali docela často, protože ti nevěděli, co si o tom mají myslet a nevěděli, kde hledat důvěryhodné zdroje. Že když hodíte modrou velrybu do Google, tak prvních asi z prvních 10 odkazů, jeden na Echo, 4 na Blesk, 4 na TNCZ a další 2 na nějaké pochybné stránky. Což prostě ve chvíli, kdy hledáte relevantní informace o takovém problému, tak asi není úplně dobře. Co je snahou té moderní propagandy? Ona už se vás nesnaží přesvědčit, někdo je špatný, my jsme ti nejlepší. Ona se právě snaží přesvědčit tu společnost, že její oficiální instituce jsou prostě nedůvěryhodné a snaží se vytvořit apatickou společnost. Zahltí tu společnost takovým množstvím dezinformací, lží, polopravd, pravd, faktů, ono je opět jedno. Prostě vás zaplaví těma informacema a člověk si v tu chvíli řekne, no já už vlastně nevím, čemu mám věřit, nevím, komu mám věřit, no tak třeba nebudu věřit nikomu, k volbám nepůjdu a kašlu na to. Budu si tady spokojeně žít na tom svém písečku. A v tuhle chvíli je ta společnost právě strašně zranitelná. Protože v tuhle chvíli má, jakoby stačí, aby někdo přišel, bouchnul do toho pomyslného stolu a řekl prostě, tak a teď půjdete za mnou, protože já jsem ten, který má pravdu a jsem ten nejsilnější. A bohužel takhle to třeba v dnešní době v České republice trošku začíná vypadat a před těma volbama se toho docela třeba osobně bojím. My jsme teda vytvořili něco, co se říká surfořův průvodce po internetu. Je to úplný základ. Je to 5 základních manipulativních technik, které představujeme. Neříkáme, kdo je používá, neříkáme, kde je používají, ale jsou to opravdu jenom ty techniky. A proč jsme si jich vybrali 5? Za prvé nechtěli jsme úplně ty středoškoláky zahltit, ono když jim vykládám 5. bod, tak oni už jako stejně usínají, takže kdybychom si vybrali všech 12 nebo třeba 10 podle jiné typologie, tak nám tam ti středoškoláci usnou už úplně. A je to těch 5 základních bodů, protože jak už jsme tady dneska třeba slyšeli, mediální výuka nebo mediální gramotnost na českých středních školách, základních školách není v tak dobré kvalitě a tam chybí úplný základ, takže jsme si vybrali těch 5 základních. Prvním jsou zdroje. Prostě spousta článků na alternativních webech, alternativních blozích nemá úplně základní zdroje. Nemá autora, nemá zdroj, odkud ten autor čerpal a chybí třeba i dohledatelné statistické údaje a další věci. To už je první taková věc ve chvíli, kdy ten článek čteme, aby nás to trklo do hlavy. Ale proč tady píšou, prostě tuhle zprávu mám od někoho, komu věřím, ale neřeknu tady jeho jméno, protože se bojím o něho nebo já nevím něco takového. A proč ten autor se nepodepíše pod ten článek? No, to jsou takové ty první filtry, takové ty první kontrolky, které by měly lidem naskakovat a které by měly tím pádem jako pomoct filtrovat ten obsah. Horší je to, že v dnešní době ta propaganda v režii některých států je tak sofistikovaná, že odkazuje sama na sebe. Tam ty zdroje jsou. Ale když po těch zdrojích jdete, tak se dostanete zase zpátky na začátek k tomu původnímu článku. Protože jsou třeba 4 různé weby, které odkazují takhle na sebe, do kříže různě. A najednou zjistíte, že jste na začátku a že jste se vlastně nedozvěděli nic. Tak, svalování viny a nálepkování. Tak je docela oblíbené v poslední době snaha o podsunutí názora autoru čtenáři. Ve chvíli, kdy si na nějakou skupinu osob, která dostane nálepku, ať už to jsou sluníčkáři, ať už to je pražská kavárna, ať už to jsou havloidi, ať už to je na druhou stranu náckové, xenofobové, rasisté, ve chvíli, kdy použijete tuhle nálepku na kohokoliv, tak ten autor se snaží jakoby podsunout ten názor tomu čtenáři, protože my si neděláme názor na sluníčkáře na základě toho, že víme, že to jsou sluníčkáři, ale na základě toho, že nám to někdo v tom článku řekl. Což je asi špatně, protože někdo v tom článku to může myslet sebelíp, ale v druhém článku to někdo dělá prostě na zakázku. Jo, a to se prostě děje. A navíc většinou k tomu následuje ještě to odsouzení svalování viny. Prostě tihle můžou za tohle, tihle můžou za tohle. Jo. A už si právě člověk jako nemůže udělat ten názor na to sám. Třetí, vymyšlení faktu. V dnešní době prostě není nic jednoduššího, než něco vymyslet. Hodíte tomu krásný titulek, dobrou fotku, hodíte to na Facebook a za 2 týdny to může mít prostě 100 000 sdílení, 200 000 lajků a už si to žije vlastním životem. To bylo krásně vidět třeba před americkýma prezidentskýma volbama, kdy skupinka makedonských studentů si na tom založila biznis. Prostě zjistila, že když budou vyrábět fake news o amerických prezidentských volbách, tak budou mít prokliky a Google jim bude sypat dolary.
Takže vypustili článek typu papež podpořil Trumpa ve volbě prezidentem a najednou prostě to mělo sdílení na všech amerických velkých serverech. Objevilo se tam prostě desítky tisíc sdílení na Facebooku, no a ti kluci na tom solidně vydělali. To je právě taky další problém, že v dnešní době úplně u dezinformací kolikrát nepoznáte, proč to ten člověk dělá. Buď to může dělat ze srandy, recesistický profil Jiřího Ovčáčka, jo, někdo to prostě dělá ze srandy. No horší je to, že ve chvíli, kdy nemůžete skoro, když někdy nemůžete poznat oficiální profil od toho recesistického, což mě se třeba stává jako sem tam, tak to někdo může vzít vážně. A zase to může začít někde šířit, jo? Tohle fakt se stalo, tohle fakt řekl, přitom to řekl ten satirický profil. Pak jsou lidi, instituce nebo firmy, které na tom vydělávají. Prostě fake news, konspirační teorie a tyhle věci táhnou, tak si zvýšíme proklikovost, když o tom budeme psát. Jo. Pro někoho je to biznis. A pak jsou tady samozřejmě lidi, kteří to dělají právě z propagandy, z přesvědčení, ať už to dělají zadarmo nebo jsou někým placení. Čtvrtým bodem je manipulace obrazovými prostředky. Opět, v dnešní době není nic jednoduššího, než upravit nějakou fotku. Vždycky, když se v té třídě zeptám, prostě kdo z vás dělá s Photoshopem, tak se mi půlka těch středoškoláků přihlásí. Oni umí dělat s Photoshopem, umí si upravit fotku, umí prostě předělat. A když to umí ti středoškoláci, tak co s tím asi dovedou ti lidi, kteří jsou za to placeni, kteří v tom jsou vzdělaní a mají prostě na to nejmodernější techniku. Navíc ještě dá se to udělat i u videí. Taková klasika, stačí, když to video pěkně sestříháte, dát tomu podmanivou hudbu, jako to dělají třeba některé zpravodajské stanice v České republice, a úplně zase změníte vyznění té zprávy, změníte vyznění té informace, která v tom videu je. A to už se nebavím třeba o tom použití v jiném kontextu. Ta fotka na pozadí tak byla použita u několika článků na alternativních blozích v roce 2015 na 2016 v souvislosti s migrační krizí. A já vím, ono to nejde jako úplně dobře vidět, ale jedná se o loď plnou lidí, o loď plnou migrantů, ale ta fotka je asi 40 let stará, je z albánského přístavu. Jo. A prostě bylo to použito u článků v souvislosti se současnou migrační krizí. Takže z tohohle pohledu je prostě manipulace obrazovými prostředky opět strašně jednoduchá, strašně účelná a její snahou je vzbudit nějaké emoce. Protože ten pátý bod, hra se strachem a emocemi, prostě ve chvíli, kdy vás s vámi někdo manipuluje skrze emoce, tak je to strašně jednoduché. Ve chvíli, kdy se naštveme, když čteme na Facebooku už desátou zprávu o něčem, nebo se prostě dostaneme strach, tak to zase prodává to, což je základ bulváru, že jo. To je právě i případ té modré velryby, prostě ve chvíli, kdy vypustíte do světa zprávu o tom, že vaše děti jsou ohroženy, tak prostě většina rodičů na to klikne, nebo si ty noviny koupí, nebo se na ty zprávy podívá, že jo? Protože to je prostě obrovský strach a obrovský vztek, že něco takového jako může vůbec existovat. Negativní emoce si pamatujeme déle, prostě to, co nás naštve, nebo to, z čeho máme strach, tak to si pamatujeme přirozeně déle, že jo? Protože nás to ohrožuje, protože nás to nějakým způsobem ovlivnilo. Takže i na tohle to dezinformátoři a propagandisté cílí. My jsme těchto pět bodů dali na takové dva plakáty. Nějaké tady sebou mám potom, takže kdybyste po té přednášce měli zájem, tak vám můžu rozdat, můžete si to dát kamkoliv budete chtít. A já vám ještě ukážu krátce, jak vlastně vypadá ta naše prezentace, kterou pouštíme středoškolákům a co vlastně v ní děláme. Jo, opět zase představíme se, co děláme, máme k tomu krátké video, které máme na stránkách. Věděl jsi, můžu vám ho pustit. 5% české populace věří dezinformacím a že stejný počet lidí věří dezinformačním médiím více než těm tradičním? Jsme studenti Masarykovy univerzity a chceme čelit živlům, které v Česku úmyslně šíří nesmysly. Proto startujeme iniciativu Zvol si info. Představ si mediální svět jako obrovský supermarket. Měl si přece taky nekoupíš nic závadného, co by ti uškodilo. Oblečení, jídlo, vidí si vybíráš dennodenně a už asi víš, co je pro tebe dobré a co ne. Už si ale takto někde přemýšlel nad tím, čím tě krmí média? Článek je totiž produkt jako každý jiný, akorát má přívlastek mediální. A jako každý jiný produkt i článek má nějakého autora, obsah a účel. Jestli si myslíš, že propagandě odzvonil, tak si naomyl. V dnešním světě je totiž všude okolo nás a důmyslnější než kdy předtím. Jen na tobě, jestli se necháš přiotrávit s informací, které produkuje, nebo ne. Nechceme ti říkat, co máš číst a co ne. Máš vlastní hlavu. Jen ti poskytneme pár jednoduchých pravidel, s kterými sám poznáš, který článek, jak to je říct, tak trochu smrdí a který naopak stojí za to.
nebuď loupka propagandy. Zvol si informace. No, takže vlastně a opravdu, jak to znělo i v tom videu, jako od začátku se snažíme být politicky neutrální, neukazujeme opravdu na nikoho, když už prostě někde něco zmíníme na té přednášce, tak je to ve stylu prostě ve výroční zprávě BIS se píše takhle a takhle. Prostě my víme, že teď tady působí určitá propaganda, ale ve chvíli, kdy ta propaganda tady působit nebude, tak ji může nahradit jiná. Jo, co víme, jak to bude vypadat za 10 let? Kdybych jsme se vrátili 10 let zpátky a řekli bychom v roce 2007, že budeme mít konflikt na Ukrajině, miliony lidí na pohybu prostě ze Syrie a z jiných států do Evropy, že tady budeme mít takového prezidenta nebo takového premiéra a podobně, spousta lidí by asi nevěřila. Spousta lidí by si řekla, ne, to už prostě nemůže být takové problémy tady. Jo. Nějaká válka na Ukrajině, prostě nějakých 500 kilometrů daleko a rozsáhla dezinformační kampaň. To se prostě neděje. Takže kdo ví, jak to bude za 10 let, tady může být úplně jiná propaganda za 10 let, ta nejsilnější. Protože těch propagand samozřejmě působí na českém, v českém prostředí daleko více. Takže opět zase říkáme jim, že jo, co propaganda dělá, jak vypadala kdysi. Já to tak jenom rychle překlikám, jo, bavíme se. Mimochodem, asi znáte tuhle konspirační teorii? Je tady někdo, kdo nezná chemtrails? Je to taková moje oblíbená o práškování lidí a podobně. Středoškoláci moc neznají. No, jeden z posledních přednášek mě hradečtí středoškoláci mile potěšili, protože neznali ani Jiřího Ovčáčka, což bylo takové jako teprve po vysvětlení, kdo to je a po ukázání obrázku, že jo, jo, tak toho znám. Ale jako vůbec netušili, o koho jde, což nás jako potěšilo. Snažíme se být opravdu takový trošku hravý v té prezentaci. Abychom je nějak jako zaujali ty středoškoláky. A nemáme, jako když máme příklady, tak prostě jsou takové neutrální, opravdu ukazují jenom ty techniky, na nikoho neukazujeme. Ta prezentace projde docela velkou rekonstrukcí přes prázdniny, teď jsme na to úplně ještě neměli čas, ale tím, že jsme si nechávali studenty vyplnit dotazníky, tak máme určitou zpětnou vazbu, takže budem to předělávat. Protože přece jenom je to nějaký rok, skoro tři čtvrtě roku stará věc. Takže se snažíme takhle. No, máme tam i nějaké videa, další věci. Jak už říkal pan Tatíček Masaryk, no nevěřte všemu, co vidíte na internetu. No. V dnešní době se to zdá jako samozřejmost, ale prostě spousta lidí to nedělá. No, takže. To je právě ta fotka toho z toho Albánie. No, opravdu se snažíme, aby to ty děti trošku bavilo, no. Když už k ním mluvíme. Máme k ním nejblíž, i proto jsme si tu cílovku vybrali. My jako víme, že jsou tady další generace lidí, nebo jakoby skupiny lidí, které by to potřebovali víc, jo. No možná už na základní škole by bylo potřeba prostě mediální gramotnost, mediální výchovu, jo, informační vzdělávání a všechny tyhle věci. Ale my nejsme odborníci, my jsme prostě banda studentů, která se rozhodla něco dělat, takže tohle to budeme muset asi nechat na kompetentnějších lidech. A druhá věc, třeba ti starší, kteří by to potřebovali ještě víc, tak k ním už jako promluvat nemůžeme z nějakých asi více důvodů. Jedním z tím hlavních je, že v chvíli, kdybychom přednášeli pro nějaké 40-50 leté lidi, tak nás sežerou s tím, že co my mladí jim budeme říkat něco o propagandě, když oni si to zažili, oni prostě ví, oni jako nejsou pod žádným vlivem propagandy teď, protože nikde nevidí plakáty a v televizi prostě neběží spoty. A už mají tak ustanovený ten názor, že prostě tu starší generaci už jenom tak lehce nepředěláme, jo. Takže musíme začít s těma mladšíma a snažit se s nima nějak prostě pracovat. Samozřejmě máme tady pak i naše zdroje, vycházeli jsme taky z nějaké prostě akademické literatury a v další věci. Já se teda vrátím TSP. Takže to jsou teda ty naše plakáty. Já, jestli teda máte nějaké dotazy na mě, nebo vás něco zajímá o tom, co děláme, nebo o té problematice, tak se teď o tom klidně můžeme nějakou minutku asi pobavit, jestli máme ještě čas. Takže dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych se zamyslel nad pojmem trolling v souvislosti s hodnotou diskuze. Já se nejprve zaměřím trochu na etymologii slova a vývoj tohoto pojmu. Jak jistě víte, tak pojem troll pochází etymologicky ze severské mytologie, kde se jednalo o obra či trpaslíka,
prostě takovou bytost skřeta, který škodí lidem, případně přímo ty lidi požírá. My vlastně dneska máme tuto souvislost, nebo vidíme tuto souvislost i s tím známým heslem Don't feed a troll, nekrmte trola nebo nekrmte troly, kde vlastně ten virtuální nebo internetový troll je někdo, kdo se živí lidskými emocemi a já ukážu, jakým způsobem to potom dělá. Slovo trolling se vyskytuje také už v 60. letech 20. století v souvislosti s válkou ve Vietnamu, kde američtí piloti prováděli takzvaný trolling MIGů, čili nepřátelských letců, kteří nebyli úplně zapojeni do té války, čili nemohli je napadat skutečně zbraněmi, ale pokoušeli se je jakýmsi způsobem provokovat, aby ukázali jejich převahu, nebo svoji převahu nad nimi. Tak. Tady toto je ten trolling MIGů, který předvádí Tom Cruise ve filmu Top Gun. No, to je prostě typický trolling neboli provokace, která nevede k válečnému konfliktu. V 90. letech 20. století už se tento pojem dostává do souvislosti s počítači nebo počítačovou komunikací, zprostředkovanou komunikací. A v těch 90. letech to má význam podobný jako dnes pojem flaming. Čili šlo o nějaké ostré diskuze, o nějakou zálibu v ostrých diskuzích a cílem bylo pobavit komunitu, která vlastně byla na tom diskuzním fóru. Docházelo také takzvanému trolení nováčků, čili jakémusi testování diskuzních a komunikačních dovedností těch, kdo na to fórum přibyli právě jako noví. Po roce 2000 dochází k odlišení pojmu flaming a trolling a po roce 2010 už je pojem trollingu chápán jako jakési zneužívání pro zábavu. A vedli k tomu takzvané RIP trollingy, čili vlastně trolling, který vedl až ke smrti oběti. Jo, a Bishop hovoří také o tom, že dochází k jakési panice, která je šířena médií, že ze strachu z trollingu. Definice trollingu bývají různé v akademickém prostředí. Můžeme trolling definovat jako jakoukoliv formu zneužití prováděnou online pro potěšení osoby, která zneužívá, nebo publika, na které se snaží apelovat, nebo záměrné užití neslušnosti, agrese, klamání anebo manipulace v komunikaci zprostředkované počítačem, vytvoření kontextu vedoucího k zničujícímu či nepřátelskému konfliktu, obvykle z důvodu zábavy. A nebo je to forma chování, jejíž prostřednictvím účastník diskuzního fóra se snaží záměrně provokovat druhé účastníky k hněvivým reakcím a tím narušovat komunikaci na fóru a potenciálně ji odvádět od původního tématu. Já jsem si tady z těch definic vybral takové jádro a chci pro účel tady tohoto příspěvku definovat trolling jako komunikační chování, či chování, které probíhá při komunikaci, které narušuje online diskuzi pomocí užití různých metod a zasledování různých cílů. Čili nedávám tam ten cíl té zábavy jako něco, co definuje trolling, ale spíše chápu ten pojem narušení, o kterém budeme hovořit, o nějakém narušení komunikace. Tak, jaké faktory umožňují trolling? Tak je to především tím počítačem zprostředkovaná komunikace, která je nepřímá. A ta umožňuje jakousi dehumanizaci účastníků té diskuze. Že já, když komunikuji s počítačem a někdo mi odpovídá přes obrazovku, tak mám takovou tendenci, jsem náchylný k tomu, abych v něm neviděl člověka, ale spíše třeba nějakého robota nebo něco takového.
ale nevidím zatím člověka, který má nějaké názory, city, emoce a podobně. Důležitá je také velmi snadná anonymita, kterou umožňují vlastně počítače, která vede potom ke ztrátě odpovědnosti a případně pocitu beztrestnosti. A jeden z velmi zajímavých a podle mě důležitých faktorů je to, že ta nepřímá komunikace v podstatě umožňuje, aby vznikaly diskurzní komunity, které by normálně při komunikaci tváří tvář nevznikly. A ta komunita teda většinou sdílí nějaké hodnoty, postoje, názory, které vlastně si předává v té komunikaci. A zároveň je snadné, aby do toho fóra nebo do té komunikace vstoupil někdo, kdo stojí mimo skupinu a snažil se vlastně tuto skupinu narušit, jejich komunikaci narušit, případně ji úplně zničit. Jo? To jsou takové útoky trolů, které vlastně rozvracejí nějaké diskuzní fórum, ve kterém existuje nějaká sdílená hodnota, sdílené postoje. Tak, jaké jsou základní charakteristiky trollingu? Tak je to především falešná identita. Trollové často působí pod různými jmény falešnými, dávají si jména třeba i někdy známých osobností, kterými nejsou a podobně. A uvádí vlastně tak v omyl členy toho fóra. Typická je agresivita, tedy nadávání, ostré diskuze, výpady a podobně. Ale tím podle mého názoru nejdůležitějším je narušení. Tedy, že já sice nemusím být agresivní, ale tu komunikaci, která probíhá, se mohu snažit narušit třeba tím, že vložím nějaký příspěvek, který odvádí od tématu. A tím může docházet k tomu, že se ta diskuze zacyklí a dojde vlastně k tomu, že to původní téma už zcela zmizí z toho diskuzního fóra. A teď posledním je úspěch či neúspěch toho trola. Tím se vlastně měří jeho kvalita. Když je úspěšný, tak jeho akce vyvolá hněvivé, udivené a podobně reakce těch účastníků. Někdy se mu to podařit nemusí a potom může dojít takzvanému frustrovanému trollingu, kdy vlastně on nevyvolá vůbec žádnou reakci. Nebo zmařenému trollingu, kdy ti účastníci nějakým způsobem toho trola zlikvidují tak, že on už nemůže dále škodit. A potom selhavší, když ten troll vlastně na něho není vůbec reagováno, ale on se vlastně úplně míjí účinkem to jeho působení, není odhalen. Dojde k tomu, že vlastně my si vůbec nevšimneme, že tady byl nějaký atak. Tak, jaké jsou motivace? Tak Fishman a San Filippo uvádí aktivismus a ideologie, sociální status, zábava, snaha škodit a psychologické faktory. Aktivismus a ideologie. Trollové často vlastně napadají skupinu, která sdílí nějakou společnou ideologii nebo má nějaké politické, případně filozofické názory z pozice opačných názorů. A snaží se ji vlastně rozvrátit proto, aby vlastně znemožnili šíření těchto postojů v té komunitě. Sociální status, to je docela zajímavé. Trollové někdy si vybírají nějakou na sociálním žebříčku vysoce postavenou osobu, kterou jako napadají, a ona je jakýmsi způsobem, pokud reaguje a pokud skutečně ten trolling je úspěšný, tak je jakoby vytahuje na svoji úroveň. Zábava, to je jasné, to tu už bylo poměrně mnohokrát zmíněno, ale co je na tom zajímavé, že existují autoři, kteří považují trolling za jakýsi druh umění, že to není něco, co pouze škodí, ale že vlastně
Je to jakási forma humoru, který vlastně slouží pobavení. Jo, ale to už trošku se vymyká tomu novodobějšímu pojetí trollingu po tom roce 2010, kde tam skutečně by mělo docházet k nějakému zneužití něčeho. Snaha škodit tam může být motivována tedy buď nějakým prospěchem, anebo třeba psychologickými faktory, o kterých tu je také řeč. Zmiňuje se takzvaná temná tetráda, poruch osobnosti, kam patří narcismus, machiavelismus, psychopatie a sadismus. Jo? Že to jsou prostě tyto motivace temné, které motivují trola, aby škodil. Tak, toto je motivace podle charakterové teorie. Tato charakterová teorie rozděluje troly do čtyř typů a každý z nich má trošku jiné motivace. A uvnitř každého typu jsou ještě tři vlastně podtypy těch trolů, ale nebudeme se tím dlouho zabývat. Jo? Typičtí třeba jsou ti haters, kteří se snaží škodit, jo? Ale jsou trolové, kteří naopak pozbuzují ostatní. Ale ono dochází k tomu, že stejně ty ostatní obtěžují, jo, tady tímto pozbuzováním a odvádějí vlastně pozornost a podobně. Tak, účinky trollingu. Tak ten trolling může mít účinky různé, od nějaké mírné frustrace až po naprosto zničující účinky. Já už jsem hovořil o tom, že někdy došlo i ke smrti oběti. Ale to, co je důležité a co vlastně nacházíme u různých autorů, je, že vlastně existují jakési měkčí a silnější verze. A že ta měkčí verze je za určitých okolností přijatelná. Já budu hovořit o tom, kdy k tomu dochází. A zatímco ta silnější verze je vždycky patologická. Jo? Takže hovoří Bishop o klasickém a anonymním trollingu, Fishman a San Filippo o light a hardcore trollingu, Bishop opět o prestižním versus flame trollingu. Jo? Takže tady to rozlišení tady u těchto autorů skutečně existuje. Podle autorů Jensen and James existuje jakási hierarchická škála trollingu, která začíná škádlením, kdy ten troll v podstatě útočí v jakémsi afektu a v zápětí toho lituje, případně se jí omlouvá, až k velmi tvrdému a cílenému pro následování nějakého člověka, určité skupiny lidí. Jo? Můžeme to tedy takhle odškálovat. Tak. A já se teďka dostávám vlastně k tomu jádru toho svého příspěvku. Jak já už jsem zmínil, také jsem za to, aby se rozlišoval trolling jako mírnější, přijatelnější a trolling, který je opravdu za hranicemi etiky. A já to vysvětlím na pojmu hodnoty diskuze. Tak co je to vlastně ta hodnota? Tak hodnota je vlastně něco, co je pro nás žádoucí. Něco, co chceme, čeho chceme dosáhnout. A to může mít různé důvody. Pokud my chceme nějaké věci dosáhnout pro ni samu, protože se s ní chceme těšit, tak ta hodnota je vlastní nebo vnitřní. Jo? To je spočinout v potěšení z nějaké věci. Tak ta věc má vnitřní hodnotu. A nebo my chceme dosáhnout něčeho prostřednictvím té věci, něčeho dalšího. Ta věc nám slouží jako nástroj. A v tuto chvíli hovoříme o takzvané instrumentální hodnotě. No a já v závislosti na autorech, jako je Karl Bieler nebo Romare Jakobson, se domnívám, že diskuze jako taková má instrumentální hodnotu a že její funkcí, tedy že tím, co chceme dosáhnout, je vlastně nějaké poznání. Chceme dojít k nějakému
poznání skutečnosti k nějaké pravdivé tezi o skutečnosti. Tedy to, k tomu nám má posloužit ta diskuze, to máme vlastně sledovat, když diskutujeme s ostatními. A jak s tím souvisí trolling? No, my v podstatě, kdybychom připsali té diskuzi hodnotu vlastní, vnitřní, jo, že bychom v podstatě toužili potom, abychom spočinuli v diskuzi. A diskuze jakákoliv by pro nás znamenala hodnotu a něco, co je pro nás žádoucí, tak bychom v podstatě mohli říct, no tak ten trolling vždycky odmítnout. Ve chvíli, kdybychom řekli, že trolling není diskuze, ničí diskuzi, jo, tak bychom ho vždycky zavrhli. A nebo bychom mohli říct, no vlastně i ten trolling je v podstatě jakási forma diskuze. V podstatě to my nemůžeme rozlišovat mezi diskuzí takovou a makovou, i ten trolling vlastně musíme připustit. Jo, takže to vede tady k těmhle extrémním pozicím. Zatímco když ta diskuze má instrumentální hodnotu, tak je-li orientována na pravdu, na to poznání, jo, tak skutečně tu hodnotu má. Ale pokud k tomu nedochází, jo, a my právě třeba v návaznosti na minulý příspěvek můžeme říci, že tady vlastně se lidé třeba plácají v podstatě v šíření omylů, dezinformací, propagandy, manipulací a podobně, tak ta diskuze není na to pravdu orientována a můžeme říct, že vlastně nemá tu hodnotu, kterou by měla mít. A teď si dovolím vyjádřit takovou kacířskou myšlenku, že v takovém případě vlastně to narušení té diskuze, no, i eventuální trolling, může být užitečný a má své místo. Jo? Když se mi podaří, abych já vlastně odvedl od toho tématu, kde skutečně probíhá nějaká manipulace, nějaké dezinformování podobně, k té orientaci na pravdu, k té snaze o pravdivé poznání, tak je to do jisté míry ospravedlnitelné. Já tady uvádím jako případ užitečného trola Sokrata, což byl řecký filozof, že, který chodil a v podstatě narušoval diskuzi lidí, protože se domníval, že oni vlastně mluví o nesmyslech, sdílejí vlastně nějaké mínění, které není pravda, a snažil se vlastně dovést ty lidi k tomu pravdivému poznání, jo, k tomu skutečnému světlu, které vlastně oni zatím nevidí. Jo? A používal i klamání, jo? To je ta takzvaná slavná sokratovská ironie, kde on vlastně chodil a dělal za sebe člověka, který toho moc neví, a naopak chválil ostatní, jako jak oni jsou skutečně znalí, a potom v podstatě uvedl nějakou provokaci, která lidi většinou popudila. Taky kolem něho existovala silná komunita, která se jeho vlastně narušováním diskuzí bavila, jo? Takže provázeli ho lidé, kteří, pro které to byla velká zábava, jak přesvědčuje ostatní, že nejsou moudří. Jo? A někdy byl úspěšný a někdy byl neúspěšný. Někdy tu diskuzi dotáhl k nějakým těm pravdám a někdy se mu to nepovedlo. Podobně. No ale jak skončil, tak jako končí virtuální trolové, byl odstraněn nakonec. Jo, to většinou tedy končí virtuálním odstraněním někoho z fóra, ale Sokrates byl odstraněn fyzicky, protože jeho trolling byl offline. Tak. A v návaznosti i na minulou přednášku já jsem si vypsal takové otázky, které když mi položíme, tak bychom mohli mít vodítko, že dochází k trollingu. Já jsem to rozdělil na formu, obsah, autora a potenciální reakci. Forma, tak
je příspěvek útočný napadající druhé, jo? Takže agresivní forma, potenciální trolling. Nebudu uvádět všechny tyhle otázky. Jo? U obsahu odvádí příspěvek pozornost od původního tématu diskuze. Jo? Zase potenciální trolling. Autor příspěvku známky, že se jedná o falešnou identitu, jo? Když někdo vystupuje jako někdo třeba slavný a píše různé provokativní názory. Jo? Mimochodem, ta provokace, ta snaha říkat někomu názory, které zcela odporují většinovému názoru té diskuzní komunity, tak to je také velmi, velmi často takzvaný bait, čili příspěvek, který zahajuje vlastně ten trolling. Ale to, co je nejdůležitější, důležité je, jestli má ten příspěvek potenciál vyvolat hněvivé, zděšené či udivené reakce druhých. Jestli je pravděpodobné, že diskuze v případě reakcí na příspěvek ztratí svůj původní směr a lze předpokládat zacyklení diskuze, bude-li na příspěvek reagováno. V podstatě ta reakce je nejdůležitější. Jestli ta komunita skočí tomu trolovi na špek a reaguje, tak to je vlastně úspěšný trolling. Jo? A vlastně, my můžeme vlastně říct, ano, tady došlo vlastně k tomu trolování. Tak. Na druhou stranu my také musíme při posuzování té hodnoty toho trollingu nějakým způsobem i zhodnotit, jakou diskuzi on zasahuje. Jo? My předpokládáme, že vlastně ta diskuze, pokud je zaměřená na tu pravdu, pokud skutečně tam jsou určité charakteristiky, které říkají, že ano, my můžeme se díky tady této diskuzi něco dozvědět, my můžeme rozšířit svoje poznání, čili dochází tam k tomu, že nebo dochází k nějakému nárůstu informací, obohacování znalostí, tak ta diskuze je hodnotná a my vlastně bychom měli asi ten trolling likvidovat. Ale v případě, že ta diskuze nemá tuto hodnotu, a to vlastně musíme se ptát, jo, na ta kritéria té informativnosti, která tady uvádím, protože to je vlastně ten základ toho, jestli tato kritéria jsou splněna. Tak my můžeme vlastně nějakým způsobem se pokusit o tu diskuzi nasměrovat někam jinam. Jo? Ale zase, abych nebyl utilitarista, který říká vlastně účel světí prostředky a my můžeme použít jakéhokoliv ostrého trollingu k tomu, abychom zlikvidovali něčí diskuzi, tak toto nemyslím. Já myslím, že by měla být zachována určité hranice, které vlastně si můžeme vymezit, například u té falešné identity. Měla by ta identita být rozpoznatelná, jo? Nemělo by docházet k tomu, že někdo nepozná, že ta identita je falešná, že tomu věří, jo? Agresivita, jo? Nic proti ostrým příspěvkům, ale měly by mít úroveň. Vulgarita by tam neměla být, nemělo by tam mít napadání druhého, třeba takzvané nadsti utrhání nebo pomluvy a podobně. A co je především důležité, je, aby ten trolling byl nasměrován někam jako mimo sebe té diskuzi, k té skutečné diskuzi, která má hodnotu. Jo? Takže on by měl přehodit vlastně to kormidlo z té bezcenné diskuze na tu diskuzi hodnotnou. Tak, a já už hned končím, mám poslední slide a vypsal jsem tady některé možné reakce na ten trolling, který skutečně je obtěžující a je patologický. Tak, jednak je to zapojit se s upřímnou odpovědí,
když odpovíte trolovi vlastně velmi slušně a tak jako kdybyste nevnímali to, že on je provokatér, tak vlastně už jste ho v podstatě dostali, protože on nebude mít jako schopnost s tím něco dělat. Ignorovat trolův pokus otevřeně či skrytě, odhalit trola zbytku skupiny, vyzkoušet trola přímo či nepřímo, čili vést tu diskuzi a nějakým způsobem ho testovat, jestli je schopen argumentovat, kritizovat efektivitu, úspěch či kvalitu trola, či to, jestli je úspěšný, vysmívat se nebo parodovat trolou v pokus a úplně takovou tou nejkrajnější variantou je oplatit trolovi trolením. Čili v podstatě reagovat vlastně jeho vlastními prostředky. Tak, to jsou myslím ta kritéria. A já vám děkuji za pozornost a dám vám možnost dalším dotazům.